Utkání basketbalistů Slavoje Litoměřice s rezervou opavského basketbalu provázela úžasná atmosféra, kterou v ledišti intenzivně tvořili domácí fanoušci. A hráči v prvním poločase odměnili diváky skvělou obranou a střeleckou aktivitou, která byla velice úspěšná. Slavoj proto v poločase vedl o neuvěřitelných 19 bodů. Ve druhé půli se však Opava probudila a začala nebezpečně stahovat náskok domácích. Její vysunutá obrana nutila domácí ke ztrátám a protože nedokázali dostat míč do podkošového prostoru a střelba ze střední vzdálenosti se již také zdaleka tak nedařila, strachovali se nakonec hráči Litoměřic o výsledek až do konce utkání. Nakonec ale Slavoj dotáhl zápas do vítězného konce s výsledkem 75-68. Litoměřiští mají v první lize po 12 kolech 6 vítězství, což nepředpokládal před soutěží asi ani ten největší optimista. Utkání s Opavou bylo zpestřeno vystoupením majoretek ze Štětí, které přispěly k vynikající atmosféře v hale. Litoměřický tým odehraje další zápas tento čtvrtek 2. prosince na půdě Hradce Králové a v neděli zajíždí do Trutnova. V domácím prostředí se opět představí v neděli 12. prosince od 15 hodin a hostit bude basketbalisty z Benešova.